Takže vás zdravím, holky a kluci. Podívejte se na toto video. Je to přání od Sloče Ivančice. Sláva už je sníh, jedem na saních. Kluci křičí, zvonek zní, jenom táta stih. Kouká na syna, uši napíná. Co to slyší v rolničkách, na co vzpomíná? Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký nebo děda Mráz? Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a smích.